pátek 6. prosince navštívil Komořanskou teplárnu tým Černých andělů. Mikulášská exkurze házenkářek začala jejich proměnou v Čertice hned po příchodu ve vrátnici teplárny. Zde se k ním připojili vrcholoví zástupci Komořanského nebe. Anděl Milan Boháček a Mikuláš Petr Horák. V průběhu prohlídky se Čertice porozhlédli v exteriéru budov teplárny, prohlédli si vlastní kotle, které vytápějí Mostecko, a prošli se i po střechách. V podstatě se jednalo o procházku, která díky své členitosti a délce podpořila fyzičku sportovkyň. Při okružní prohlídce se stavili také v srdci teplárny. V centrální dozorně turbogenerátorů a elektrovelínů. Proč Černí andělé vlastně teplárnu navštívili, nám sdělil ředitel Milan Boháček. Máme poslední 3 roky vlastně mužstvo Černých andělů sponzorujeme, a tak jsme využili toho předvánočního času a trochu se to nabízelo Mikuláš, Černí andělé, a udělat jakoby mikulášskou prohlídku provozu teplárny a předvést vlastně hráčkám, jak vlastně vypadá nebo co vlastně dělá jejich jeden ze sponzorů. Já doufám, že jsme je aspoň trošku zaujali, ale musím říct, že to bylo velmi těžké. Jak bude vypadat spolupráce teplárenských společností a házenkářek do budoucna? No, předpokládáme, že i pro příští rok budeme v tom sponzorinku pokračovat. Po prohlídce provozu se děvčata v čele s jejich trenérem přesunuli do administrativní budovy společnosti, kde pro zájemce z řad zaměstnanců teplárenských společností proběhla autogramiáda hráček. Tato návštěva byla přínosem pro obě strany. Zástupci vedení společností se naopak dověděli hodně zházené. Tam stojí vždycky dvě. Křídla. Jsem já. Křídla. To, že se trefíte z toho úhlu, to je jako obdivuhodný, jako občas. Ale vždycky tam vyběhnete jako blesk a už vás nebrání ty protihráčky. A protože bylo Mikuláše, tak házenkářky obdržely i příjemnou nadílku. No,